IEM Cologne není jen tak ledajaký turnaj, jedná se o hlavní turnaj léta v Counter-Strike světě a je to jeden z hlavních cílů každého prohráče. Týmy jako Na'Vi, FaZe Clan, Team Spirit a G2 se opět sjeli do německého Kolína a veškeré utkání od samotného startu začaly velmi zajímavě. Scéna nikdy nebyla totiž nikdy tolik nepředvídatelná a vyrovnaná, jako je teďkon. Důkazem například mohl být i Blast, který se dohrál pár dnů dozadu. No a kdo to sledoval, tak ví, že FaZe vypadli nechutným způsobem mezi odpadlíky do takzvaného Blast Showdownu a Dong s Team Spiritem taky na tom nebyli zrovna nejlépe. Velmi těsné utkání proti Complexity mluví přece jenom za vše. Favoriti jasně nejsou ve své kůži, tohle je taktéž velmi důležitý turnaj pro Donka. Pokud tady selže, tak se všichni začnou vyptávat na budoucnost jednoho tak nezničitelného týmu Spirit. Tohle z toho bude ještě hodně zajímavý. No tak jo, první videjko z ESL Cologne, něco mi totiž říká, že tohle to bude možná dost ještě pravděpodobně snad ten nejzajímavější turnaj před velkým majorem v Šanghaji. Doufám, že jste na to všichni připravený a my můžeme jít na to. Máme tady skupinu A a skupinu B a asi víte, jak to tady chodí, teda ty to, co sledují. Pokud nějaký tým prohrává své utkání, padá do spodního bracketu, kde má teda poslední šanci na postup. Pokud ale výherní tým postoupí až do konce tohoto bracketu, tak postupuje rovnou do sobotního semifinále v Lanxess Aréně. Prize pool 1 milion dolarů. Já si myslím, že nikdo prohrát nechce hned v prvním hracím dně. Tak jo, skupina B, první zápas odstartuje nikdo jiný než tým FaZe Clan vs Liquid. Kdo sledoval teda videjka z Major, tak si určitě pamatuje, jak jsem říkal, že tohle už bude pravděpodobně jeden z posledních turnajů pro Kerrigana. V poslední době se ale hodně doopravdy začalo spekulovat o nejasné budoucnosti dánského kapitána s tím, jak je FaZe momentálně podávají výsledky. Ale prosím, hlavně nepodepisujte Huxio, fakt vás prosím. Tak jo, jdeme na to, 0-0 pistolkové kolo. Tohle už je velmi jednoduché kolo pro tým FaZe Clan, nebo snad ne? Kindar goes down, FaZe off to a flyer here, ultimate battling back the best that he can, but right now for Team Liquid they're really in this pistol right now. Some damage done towards Rops, it's short. Naf comes out of the apartments, ultimate able to assist him and right back into this pistol of Team Liquid, but Rain. No jo, jak tak jsem už říkal, tak tento turnaj je doopravdy neskutečně důležitý i pro FaZe Clan, kteří se i ohákli lehce jinak do černé barvy. Tady jim už reálně chybí jenom Kerriganova Batmanová mask. Pojďme se podívat ale na tohle kolo, stav 6-2 a jen se mrkněte na to, jak krásný teamplay tady má Team Liquid. Flash takhle do ledru s molotovem hned takhle na Robse a tady už reálně nemohl nic jiného dělat, než prostě umřít. To se tady v tomto kole ale vůbec nedá říct o FaZe. Jedna věc, že tady ultimate takhle vůbec odchytl Brockyho, ale druhá, že tady Frozen se rozhodne prostě repíknout na té samé pozici, bez toho, aniž by mu třeba Kerrigan nějak jako pomáhal zprava jako zajímavý teamplay. Tak se fakt začínáš někde jako ptát, když se na to jest koukáš sám sebe, co vlastně tu ty FaZe Clan vůbec dělají. Tento zápas nebyl ničím vyloženě speciální, utkání bylo teda mega vyrovnaný, to jako neříkám, stav přeci jenom 9-11. FaZe teda za té stranu dělali velmi často tyto jednoduché executy na site, na které Liquid prostě nebyli připravený. Je to přece jenom pořád ještě jakoby mladý tým s tím, že mají nového IGL hráče, Twistce a trenéra z Apexu, který teda rozhodně mimochodem přejedl čerstvý nádech a já si myslím, že s tím, co jako momentálně předvádí, se můžeme těšit na velmi opravdové dobré výsledky za několik pár turnajů. Jak už jste ale všichni pochopili, tak FaZe teda toto utkání teda vyhrávají i přesto, jak velmi fakt opravdu to jest utkání bylo jakoby těsný, že ano. Dál to ale pro ně rozhodně nebude lehčí a jestli chceme vidět FaZe, jak je známe, tak se musí rozhodně dostat do playoff do arény. Další na řadě teda byly Virtus Pro proti Complexity, tedy prostě naprosto příšerná hra od Virtus Pro, skore 2-1 navíc ani samo o sobě moc neříká, protože Complexity nehrajou nejlépe na dustech a tohle měla být jako lehká čistka pro Complexity 2-0. Chudák teda ale Electronic, vůbec nechápu teda, co ve Virtus Pro dělá, protože si mi přijde, že ten styl mu vůbec nesedí a rating 0,82, to je prostě strašný a takového hráče. Astrid se teda přejeli po 9Z 2-0, to si myslím, že se tak nějak dalo předpovědět a pak tady nakonec máme zápas G2 proti Soul. A myslíte si, že i tohle se dalo lehce předpovědět? Pojďme se na to podívat, protože Snake se na tento zápas připravoval trošičku jinak a trošku po svém. Was in front of us, and but personally, me, I don't really believe in honeymoons, and I just think that we clicked pretty fast together, and I think one of the side I would say, and if we can manage to keep it up for this event, I can see us making a deep run. No veto máte teď momentálně u sebe na obrazovkách, poměrně teda typické veto pro oba týmy si myslím. A pojďme se podívat, co to tam ty G2 teda nakonec navařili. No tak můžeme začít zrovna tím, že asi teda moc nenavařili, zápas začínají Portugalci ze SO ve velké parádě.
Yes, sir. Kde je teda Nico nakonec asi zjistil, že mu nefunguje snap tap bindy a Toxio si musel vzít technickou pauzu. Ty to tam nemůžeš používat, že jo? Nico teda musel vypnout snap tap bindy, bohužel no, co se dá dělat. Možná proto, že když trochu teda přetočíme dopředu o pár kol, tak hra vypadala fakt tak, jak vypadala a G2 nakonec prohrávají proti tomu nejhoršímu týmu na celém turnaji 13-5. A jako upřímně, na celém turnaji jsou snad jenom dva týmy, které můžou prohrát své první utkání proti takovému underdogovi, a to jsou G2 a FaZe Clan. FaZe teda měli aspoň štěstí, že dostali Liquid teda v prvním kole. Jako představte si, že vyhráte na druhé mapě 10-6, je to váš pick, Nico tady takto dostane odchyceno, Snake si řekne, no dobrý, jdu se tam tady taky podívat, píkne mezi 4 lidi na banánu a Hunter teda mezi tím někde čeká vzadu na benchku, jako teamplay máte fakt skvělý, G2 musím říct, že jakože výborný. A jde se comebackovat jedno kolo, druhé kolo, třetí, čtvrté a prostě hodně dalších kol a G2 totálně trouvují tento pick a druhou mapu. Against the wall of pit, Aristos is here to help him. It's a good angle from the graveyard stairs, it's a double up on short, it's another headshot, Nico down, and oh my god, Saw playing Counter-Strike worthy of IEM Club. Fakt jako vyhráváte 10-5 a pak nakonec prohrajete 10-13, to je fakt crazy proti takovému týmu. Na Vyslant jako jediný favorit totálně zdemolovali Pain Gaming 2-0, krásným stavem 13-4 na obou mapách. Ale my se jdeme podívat na tento spicy zápas Spirit vs Mongols a věřte mi, že na to, jak tohle špatně zní, tak to bude doopravdy stát za to. Pro mnohé je teda tým Mongols absolutně neznámým týmem, to je to ale pravděpodobně ten nejsilnější tým z Asie a taky mají náhodou i svého Donka. Mzinho, 17-letý talent, který neskutečně způsobem ničí své oponenty a je hlavním hvězdou tohoto týmu. Uvidíme, co se mu teda podaří udělat nakonec proti týmu Spirit. Ti totiž začínají výborně, open na B, druhý open a Spirit nakonec musí jít do save hned v prvním kole. Spirit ale přeci jenom srovnávají stav 6-6 a druhé pistolkové kolo, které není jasné do poslední chvíle. Lane fight coming out from Mongols, they're going for the A main smoke and Shiro interrupts this. We go even 4v4 and with tempo control, no CT coming to clear this out. Can he be useful from inside this? Oh, Chopper able to tap Senzu down. Now his teammates smoked off and the 10 second stick is coming through. Shiro, you've got to interrupt this. Sandy Williams clutches. Spirit se radují, vyhrávají pár kol, ale také se zdá, že některé koly, které Spirit dělají proti takovému týmu jako je Mongols, by se s lehkostí přijeli na papíře. Tady ale téměř srovnáno stav 10-11, Spirit se nastakují do cavey, vezmou zbraně a je tady tato situace 2v2. They gotta stick around. Bomb still pushing deep. Shiro coming back. Magix gets a dry duel and then Blitz takes the position of his teammate. He just one round prior had that massive flank. Can he catch him with backs turned again? He slides up. The AWP is posted. And it blasts him away. The 12th round secured off of majority Tech Nines. Oh, that is brutal. Mongols mají pistole do další kola, jenže teď jsou to oni, kteří vyhrávají toto kolo. Jako moje se tady vyhrát zápas Team Spirit velmi jednoduše proti pistolkám tady v tomto posledním kole. Máte tady ale prodloužení, o které se postral tento král Mzinho v posledním kole. A s 26 kilama si z vás tady jenom dobře udělal hezký den. Oh, and Chopper comes out, he emerges, but as he switches guns, that is where he falters. Oh my god. And this is where Spirit could fall. This point forward, he's got a player behind sight, he's got the kit for the defuse, but he's so desperate and without any information. Donut distraction serves up the win. Dneska se doopravdy všichni asi špatně vyspali, protože na svém piku Spirit nebyli ničeho schopní. Jen se podívejte na jejich obličeje, všichni si moc dobře uvědomují, co tato prohra znamená. Ještě k tomu, proti jakému týmu hráli. 13-16 a 13-4 Spirit prohrávají proti Mongols. Shiro teda před zápasem řekl svoji ruštinu angličtinou, že by tohle to bylo fakt velké zklamání pro Spirit, pokud by se jim teda nepodařilo dostat do arény. To be big disappointment if you don't get to the arena. Yeah, because I'm like the arena.
and if we going playoff, it's so happy for me. Dale ještě nečekal, že doopravdy prohrajou toto utkání proti Mongols a navíc se zítra utkají v zápase s G2 o to, kdo bude dál bojovat o poslední místo v aréně, nebo o to, kdo si zbalí svoje kufry a skončí na ESL Cologne na neakceptovatelném posledním místě.